Ahoj, tady Straty. Vítám vás u nového videa, ve kterém si povíme všechny informace, které víme ohledně nového ranked systému, který se má brzy přidat do hry. Pohodlně se usaďte a jdeme na to. Předtím, než začne video, budu moc rád, pokud kliknete na tlačítko subscribe a zvoneček hned vedle, aby vám neunikly žádné novinky z mého kanálu. Můžete taky nahodit palec nahoru, abyste mi pomohli růst a tohle video se zobrazilo i dalším lidem, které by mohlo zajímat. Teď ale zpět k hlavnímu tématu videa. Ranked systém ve Valorantu. Jak jste již asi postřehli, matchmaking by se měl již v průběhu pár týdnů dostat na světlo světa. Sdělili nám to vývojáři prostřednictvím jejich Twitteru a nechali se také slyšet, že se bude jednat o patch 0.49. Poslední patch, který zatím vyšel, byl 0.47, ale nemusíte se bát, že bychom čekali dlouho. Game Director pro Valorant, Ziegler, a totiž upřesnil, že žádný mezi patch 0.48 nás nečeká a další update bude tedy rovnou přidání ranked módu. Vývojáři se jen chtějí být jistí, že je vše plně připraveno a jakmile to tak budou cítit, vypustí ranked do hry. Co o matchmakingu teda víme? Hráči se budou dělit do 8 ranků, podobně jako v League of Legends. Jedná se o Iron, Bronze, Silver, Gold, Platinum, Diamond, Immortal a nakonec nejvyšší rank Valorant, který by se dal přirovnat k Challengeru. Všechny z nich až na Valorant obsahují 3 podúrovně nebo týry, díky čemuž budou hráči rozřazeni s větší přesností. Systém hodnocení by měl být hodně propracovaný a podle dostupných informací by měl posuzovat i individuální výkony hráče, včetně rozpoznávání potáhných hráčů a třeba smurfů. Abyste mohli zapnout ranked režim a zapojit se tak do climbování svého ranku, musíte nejdříve odehrát 20 unrated zápasů, abyste se hru naučili. Pokud jste jich už 20 odehráli, budete moct skočit do queue hned po přidání do hry. Ranked mod si můžete zahrát i s kamarády, ale musí být v rozmezí 2 ranků, jinak vás hra nepustí. V případě, že nebudete delší dobu hrát, tak se vám po 14 dnech skryje rank. Nestratíte ho jako například v CSGO, ale jen přestane být viditelný a potom ho dostanete zpět. Objevila se také neoficiální informace, že by Riot mohl platit ty nejlepší hráče, tudíž nejlépe umístěné hráče v živříčku s rankem Valorant, což by dávalo matchmakingu naprosto nový rozměr. Je to ale neověřená informace, takže se na ní prosím nespoléhejte. Doufám, že jste se dozvěděli něco nového a děkuju za zhlédnutí videa. Vaše názory na matchmaking systém mi napište do komentářů. Zatím se mějte krásně a uslyšíme se zase příště.